odpovídám na otázky. Tady s kolegou jsme se také ještě neviděli, nebo špalet těší. Takže vy jste tady koliká první, druhý? To ne, my jsme tady už asi měsíc, myslím, teďkom to je. Čtvrtej, dobře. Letos se jednal již o druhý ročník. Průvodcem a moderátorem festivalu byl Jakub Urban. V zásadě dobrý. Ano, ale... Jsou tam takový drobný nedorazy. Tam, jak na začátku říkáte, že to pořád byla Milka, to myslíte jako výrobce čokolády nebo... Mm-hmm. A to ale ten se nemenuje Milka, ne? Ten výrobce čokolády. No, oni to tam měli také na tom letáku, já jsem to použila tak, jak to měli. Milka uvádí, Milka pořádá, no to jsem tak. Já jsem si taky jako říkala, že by to byla nějaká ta, ale takhle to bylo jako z těch jejich oficiálních letácích. To jo, no. Jo, to je jako kdybyste řekla, že piškoty to jako opálené pořádali, jo, takže a to ještě tam je teda tam jako název té firmy, jo. Čili tohle to prostě dát jako firmu Suchár, výrobce čokolády Milka, jo, pořádal. Je to v hlase, takže to tam nemusíte jako ještě říkat, jakoby, jo? No tak teďka zase jenom přeložte mi to do toho, co poměr teda. Že stačí, když to vyjmenujete. To je jako když veselým hlasem řeknete jsem veselá, jo, rozumějte. No, takže tam nemá být co třeba, takže tam má být jenom co jste mohli ochutnat. No, ne, to, jako normálně to vyjmenujte, že no, tam nemusí být. Vedle praktických dovedností je podle něj také důležitý pobyt v přírodě. Prostě, že tábory, kde se hrajou hry, jsou ale tábory, kde se děti o nic nestarají, to je vlastně to podstatné, že jo. Jakože s něčím souhlasíte a s něčím ne, jo, jestli mi rozumíte. Jako soud reportéra jako a to mi přišlo naprosto nepřípustný jako posluchači. Ale já jsem to bral, nevím, jak to vyzní, to je samozřejmě druhá věc. Ale no. Řeknu, jak jsem to bral já, že to ku podivu tam bylo na fakt, nebo moje posouzení toho faktu, že se takové děti najdou.